A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Helena Třeštíková. Paní Helena Třeštíková, hvězda českého dokumentárního filmu a řekl bych vůdčí element tohle oboru. Dokonce otázka, jestli nejste vynálezkyně toho časového snímání, kde jsem četl, že ne úplně, ale že to jistě má svoji přední pozici v Evropě. No, já myslím, že klidně můžeme říct, že vynálezkyně. Jo. Tak zní to líp, ne? No zní to líp, ale je to to český umenšování, že to nemůžeme říct úplně, anebo že si to jsou líní ověřit. Jsou si líní to ověřit, to je jasný. No. No ne, ale nejstarší dokument, co děláte? Dneska jako běžící? 37 let. 37 let. Někde jsem čet, že byste chtěla, aby v tom pokračovali děti. No tak to je taková varianta, jo. Ale já zatím se cítím ještě celkem živá, takže doufám, že ještě nějakou dobu vydržím. O tom nepochybuju. Až nebudu už držet, tak no. To předám a doufám, že budou pokračovat. A vy doufáte, že budou pokračovat? Doufám. A který je teda nejstarší? No nejstarší Mančovský je Tomáš. Jo, myslíte, já myslím děti. Takhle, já myslel dokument. Nejstarší dokument je vlastně soukromý vesmír. To se začalo v roce 75 a pak manželské etídy. Manželské etídy? Rok 80. No ale teďko máte jako nejaktuálnější je ten dokument o Lídě Bárový. Vlastně druhej už, jo? První byl taková zkrácená verze a teď jste se vrátila společně s panem Střihačem. My tady máme k tomu ukázku a to vlastně teďko čerstvě mělo premiéru a běží to v kinech, že? Ano, to běží v kinech a máme zprávy, že docela i diváci chodí. Chodí, to se nedivím, tak ono je to jednak zajímavý téma a druhá věc je, vy jste tomu dali neobyčejnou péči, pokud vím, že jo, tam jsou použitý i věci, které málo kde byly. Mrkneme se. Paní Lída Bárová. Tohle byla v té době asi erotická scéna. Vrcholně. Berlína, byla jsem angažovaná na panenství. To mě hrozně těšilo, poněvadž to byl taky takový krásný film, že i ten blázen Hitler mě volal domů jeden večer a řekl, že si nechal předvádět panenství. Že jsem v tom úžasná. Koukal jsem, že o tom s váma vedli často novináři diskuzi, že tak žila tím dojmem z toho obdivu Hitlera, jestli si vůbec uvědomovala, kdo byl Hitler a podobně, ale tak já myslím, že v rámci její situace ona byla prostě... Já si myslím, že ona byla nadšená, že tak mocní muži jako Hitler a Goebbels, před kterými všichni její kolegové padají, tak naopak padají obdivem před ní. Tak když, Ta síla těch mužů a když ona měla takový pocit, několikrát vyjádřený, že každý muž, který se na ní podíval, se do ní zamiloval. No tak když to takhle funguje, tak je samozřejmě dobré si vybrat dobře. Dobře. A je to zajímavé, ono, nevím, jak to samozřejmě působí na vás, jako na dámu, ale já jako muž vlastně, já jsem četl, že omdlívali muži, když ji viděli a byli z ní úplně, a dneska vůbec ta krásná nepůsobí. Tak asi je to. No ne, tak co se tam stalo? Co s tím? Ne, tak a vám se zdá krásná? Já na to nemám asi takový čmuch. Jako... Ne, no tak vy máte dámský, ale, že jo? Ale já myslím, že to jsou jistá dobová kritéria. Já taky myslím, no. Je to zajímavé. V té době to takhle fungovalo. Otakar Vávra, slavný český režisér, řekl, že Lída Bárová byla nejkrásnější žena, kterou kdy v životě spatřil. Ne, to tam není pochybnost, že ona ve své době. Mě to uklidňuje v tom,
že nejen já jsem čím dál méně hezčí, ale že i dobově to potom... A proč si myslíte? No ne, že za 100 let třeba budou lidi myslet, že jsem nebyl hezký. No toho bych se nebála. No může se to stát. Ne. Ale mě to nevadí, já budu jako paní Lída tady si říkat, tu dobu si ponesu v sobě. Ne, žádný obavy. Hmm. Ne, a na druhou stranu, je to něco jako tahle ta erotická scéna. To byla asi na tehdejší poměry, tady jak se tak protáhne, na dnešní poměry, tak tehdy to asi byla velmi vyzývavá a sexuální scéna. No ale vy zmiňujete v těch rozhovorech, co jsem s vámi četl v novinách, že jste si s ní vlastně sjednala schůzku, že to asi nebylo jednoduchý a taky ona žila v určitým osamocení, ne? To bylo, myslím, velmi výrazný. To bylo tíživý. Tíživý. A že když jste přijela, tak jste přijeli nějak pozdě a ona s váma odmítla točit a vy jste tam zmiňovala, že jste chtěla skočit z okna. No, tak představte si moji situaci. Česká televize mě pověří natočením dokumentu o Lídě Bárové. Ano. V roce 95, cesta do Salzburku, strašný problém, hrozně drahá záležitost, tak já musím jet a něco přivést. No. Já tam přijedu, cestou sněžilo, přijedem o hodinu později, mobily neexistují, nemůžem zavolat, opozdili jsme se. Paní Lída otevře dveře a říká, no vy jste přijeli pozdě, no a strašně naštvaná a vyhodila nás. Řekla, jděte pryč. Přijďte zítra. Přijďte zítra. Tak to bylo samozřejmě, přijďte zítra, v tom byla jistá naděje. Naděje. No, ale teď si představte, ta Česká televize, ty investované peníze, no tak co já? Prostě jdu do hotelu a koukám, co budu dělat? Skočit z okna. A jestli to zítra vůbec bude? Jestli to zítra nevyjde, tak je to možnost. No a chtěl jsem se zeptat, v tom dokumentu, co teď je, to jsou použitý i materiály z tohle období tehdejší návštěvy? Ano. Ještě jste si vyžádali, jsem koukal nějaký materiály z Německa, že jo? No, to je právě hrozně zajímavý, protože paní Lída hrála v mnoha německých a pak italských a španělských filmech, který tady nikdo nezná. Takže jsme pátrali i právě v archivech. Objevili jsme úžasné věci, ne všechno se tam vejde, ale jeden film, teda myslím, že opravdu stojí za to, že se nám podařilo získat tady ukázky, ten se jmenuje Barcarola a to byl první film paní Lídy v Německu, kterým zahájila svou hvězdnou kariéru. A dokonce při tom natáčení se seznámila jak s Adolfem Hitlerem, tak s Josefem Goebbelsem. Oni se přišli podívat do ateliérů, protože v ateliérech byly udělané Benátky. Takže v ateliérech byla voda, gondoly. Opravdu to vypadá monumentálně a tenhle ten materiál se nám podařilo získat a ve filmu je a myslím, že ho nikdy nikdo tady neviděl. Předtím neviděl. My tady máme teda ještě jednu ukázku, není to teda ta vámi zmiňovaná, ale jiná, ale myslím si, že je taky docela zajímavá. Berlin. Říšský ministr doktor Goebbels podal ve své řeči přehled o současném dění v německém filmu. V té době Goebbels pronesl velkou řeč. Velice se rozčiloval na herce, kteří mají v novém německém filmu ty nejlepší podmínky a přesto šilhají po Hollywoodu. On ale žádné zkrachovalé hollywoodské hvězdy nestrpí a návrat není možný. I když moje jméno nepadlo, mluvil zřetelně o mně. Rozhodla jsem se. Zůstanu ještě rok v Německu a pak uvidím. A asi jsem si právě tehdy uvědomila, že jsem do Goebbelse zamilovaná. Nebo možná do jeho lásky. Blbec. Já jsem mohla být v Hollywoodu velký star. A to je to jediné, co mě tak strašně mrzí. Já jsem si nikdy nic nedomýšlela. Konec je to smutný, že jo? Ta lahev Becherovky, tu jsme přivezli my. A přání paní Lídy, kdy jsem se jí ptala den před odjezdem, co byste si přála z Prahy, Becherovku. Tak jsem koupila tu největší, která existuje. A ona potom těma
třesoucíma se ručičkama pila takhle rovnou. No. Tam je i zajímavý, jak ona popisuje vlastně ten Goebbelsův projev a že to bylo proti tomu, aby šli do Hollywoodu a tím ona vlastně, že se rozhodla, přišla o tu velkou kariéru. Čili vlastně je hezký, že zmiňuje, jaký to Goebbels pokazil. No, na tom je hrozně zajímavý to, že to vypadá, že to je taková její zásadní životní emoce, že tady prošvihla ten Hollywood. No. Ale tak jako zajímavý je, že třeba smrt její matky nebo sebevražda její sestry vypadalo, že není tak silná emoce jako ten zkažený Hollywood. No asi ne, ale on je to problém herců, a nejen herců, lidí, co jaksi obchodují a pracují se sebou. Pokud se člověk stane příliš slavný, no, tak přestanou asi nějaký takový určitý kontrolní mechanismy fungovat. No on uvěří, že je nějak výjimečný. Ale on je jak výjimečný, zase na druhou stranu je. On je, ale bohužel tady ta výjimečnost spočívala v kráse, která je pomývá. Prosím vás, vy jste byla vlastně rekordně krátkou dobu ministryní kultury, 16 dní, myslím. No pozor, já myslím, že 18. 18. Aby jsme to neskracovali. Jste puntičkářka. Ale řekněte mi třeba, to by mě zajímalo od člověka, jako jste vy, ten popis toho prvního dne, když člověk přijde. Protože že tam přijde nějaký chlapík, co je 40 let v partaji a upotí se až nahoru, tak ten je úplně šťastný asi a v hlavě mu hrajou varhany, takže to nevnímá, ale člověk jako by to musí vnímat trošku jinak. No, tak ono to mělo nějakou předehru, že já jsem se tam pohybovala ještě nějakou dobu před tým jmenováním, jako abych se otrkala. Čili v mém životním pocitu to bylo daleko delší než těch vámi jmenovaných 16, mnou opravených 18 dní. V mém životním pocitu to bylo asi tak rok. No nicméně musím říct, že takový nejzajímavější moment pro mě bylo asi jmenování vlády, kdy jsem tam stála v tom sále, který všichni známe z televize, a měla jsem takový pocit, jako bych se na sebe dívala, jako bych se dívala na televizi a tam se to odehrávalo. Strašně zvláštní, takový pocit odcizení. Uh-huh. A celou tu dobu jsem se s tím nějak nemohla vyrovnat s tím, co se děje, protože ono se to odehrálo dost rychle všechno. Uh-huh. Jak myslím, ty přípravy na tuto akci. Takže musím říct, že jsem byla teda velmi nesvá. No dobře, ale pak jste přišla do toho úřadu, teda to vás uvede premiér, že jo? Ano. Řeknete, paní nová ministryně, tady paní Helena Třešníková. Ano. A vy tam vejdete, on odejde. A já tam se hrozně snažím zbratřit se všemi těmi co tam jsou. A říkáte dobrý den a teď se jim jako představíte, oni vám a teď? Nebo a potom? Pardon, vidíte. Já vám dám napít. Na tohle dobrá krauzináda. Něco mě vlezlo do krku. Ne, do plic. Do plic? Nebo do průdušek. Do on průdušek. Tady jako třetí host je dneska, nebo druhý host je pan doktor, takže v nejhorším. Možná ho budeme muset povolat dříve. Možná dříve? No, uděláme z toho nějaký dokumentík. Protože ještě... Píte, musíte to spláchnout. Ještě je nebezpečí, že tady úplně vomdlím. Ale to možná vyvolávají ty vzpomínky na to, jak to jsem tam přišla ten první den a snažila jsem se s těmi lidmi zkamarádit. A s některými to šlo a s některými ne. A strašně zajímavý bylo... Ježišmarja, co děláte s lidmi, kteří dostanou takovýhle záchvat kašle? Zatím jsme tady nikoho takového neměli, ale teď o tom přemýšlím. No právě nějak. Bouchnout ale... mě do zad. Ne, to bych nerad, hele, jako protože nevím, jestli bych měl tu přiměřenou lékařskou ránu. Ježiš, to je trapný. Ale odkašlejte si pořádně, vy si ta... Totiž já myslím, že to je tím, že vy si stydíte pořádně odkašlat. Chcete tak jako jenom společenský. Nestydím. Ne. Já se nestydím, ale úplně mám v plicích něco strašného. A jak víte, že to je v plicích? Já si to myslím. Jo, ne, já myslím, že... Někde tady. A jak to? No ale to byste nekašlal, ale byste to měla tady. Kašle se kvůli tomu, co je tak tady. Takhle, jestli vydržíte, on sem přijde pan doktor potom. Tak se zeptáme, co je tady. No tam tady budou asi plíce taky, to budou plíce. A vy tohle někdy míváte? Ne. Ne.
To je úplně výjimečný. Asi mě to všechno tak dojalo, ty vzpomínky. Ne, to bych nevěřil, ale ještě, no tak pro vás je to zkušenost tolika letá, že já myslím, že s tím jste celkem jaksi v kontaktu pořád. Ale vy máte řadu těch postav taky z těch dokumentů. To se mě zdá hrozně zajímavé. Reného, že jo, a takový. Ten, co vás vykrat nakonec, René, že jo? No, to je slavná postava, no. No, a k tomu mám dobrou historku. Chcete slyšet dobrou historku, no, která se týká Reného? No. Tak René je pozoruhodný. René je pozoruhodný člověk. René je mladý recidivista, kterého jsem točila 20 let. Mezitím vykrat náš byt. To byla taková neobvyklá aktivita. A ten film jsem byla pozvaná na filmový festival do Buenos Aires a tam se ten film promítal. A já jsem ten film uvedla a pak jsme šli na takový oběd do restaurace, kterou tam překladatelka pojmenovala Brutální lidovka. A takže rychle jakože se najíme a půjdeme tam zpátky na debatu po filmu. No a mě ukradli kabelku. Úplně prostě v Brutální lidovce. Kabelka pryč. Se vším všudy. Foťák, mobil, pas, peníze, brejle, líčidla, všechno, jo. No, tak jsme šli teda to ohlásit a pak na tu debatu po projekci a tak já tak měla v ruce akorát ten kapesník, podobný tomu, který jsem teďka používala, co mi někdo půjčil, jinak nic. A tak tam sedím po té debatě, tam argentinští diváci měli různé poznámky k filmu a já, a tak, abych odlehčila debatu, tak jsem říkala, no víte, teď zrovna se mi stala taková událost, že tady v restauraci za rohem mi ukradli komplet celou kabelku. Myslíte, že mám zkusit pátrat potom, kdo ji ukrad a zkusit o něm točit film? A přihlásil se tam nějaký pán a řekl, paní Třeštíková, to vám nedoporučuju. Naši desperáti jsou hrozný pitomci. Vaši desperáti, tak třeba ten René, ten psal knihu, že jo? Psal knihu. A vaši prezidenti tam v tom filmu jsou takový jako časový body. Z těch 20 let vždycky volba prezidenta, byl to Havel a Klaus, tak říká, a ty vaši prezidenti, ty taky píšou knihy, že jo? Taky píšou knihy. No jo, Evropa, tam každý píše knihy, ale tady v Argentině naši desperáti, to jsou hrozný troubové. Nedoporučuju točit. Jo, jakože nemá cenu. Že nemá cenu. A já jsem myslela, že se víc zasmějete teda. Mně to připadá jako dobrá historka. Já se směju podle lidí vždycky. No teď můžete. No teď můžu, no. Ale pořádně. Já vím, ale tak upřímně řečeno, já jsem byl tak našponovaný, že jste mě tím koncem trošku překvapila. Tak já neumím vyprávět, ne, já jsem se strašně vyprávět. Snažila vám říct nějakou veselou příhodu. A ona je, třeba se ještě rozesměju cestou domů. Ale já byl tak našponovaný, co se ještě může dít, že mě ta pointa překvapila. Do toho, vy jste to nenaznačila ani, že bude pointa. Protože kdybyste to naznačila, tak já bych se smál aspoň ze zdvořilosti. No, když jsem... Tak já vidím, že mám strašný rezervy ještě v tom vyprávění. Ne, tohle je pro dokument úplně ideální. To vaše, já i ty vaše dotazy v těch dokumentech miluju. Vy je tak suše rovně kladete tam, taky bez pointy, to je, ale pro ten dokument je to úžasný. Takhle to může člověka malinko zaskočit. Nevím, jak třeba doma oznamujete radostnou novinu, říkáte ji radostně. Vy si neřeknete, máme další vnouče. No. Tak ten uměřený projev pro ten dokument je vynikající, ale pro vyprávění vtipů to nemusí být ideální. No. Dobře, tak já opustím žánr vyprávění vtipů a budu se věnovat dokumentu. Zkuste dokument. Já dobrý myslím, nápad. Že na ten byste mohla být šikovná. Domluveno. Domluveno. Helena Třeštíková.